Zábavné odpoledne pro děti i dospělé organizovalo o prvním květnovém víkendu zdejší rodinné centrum Katka. Akce se jmenovala S Katkou do jízdárny 2. Centrum tak navázalo na úspěšnou premiéru z loňska. Vzhledem k tomu, že v loni se akce celkem vydařila, tak jsme letos uskutečnili druhý pokračování. Program byl opět určen pro širokou veřejnost. Speciální pozvání na něj dostalo také hned několik zařízení z Tachova a okolí, které pracují s dětmi. Pozvali jsme dětský domov Tachov, dětský domov Planou, pozvali jsme i Milíře a i Víteček z Černošína. Akce jako taková začínala v areálu zdejšího komunitního centra. Každý z malých účastníků zde obdržel balíček dobrot na cestu a také pamětní placku s logem akce. Své místo tady mělo i jedno ze stanovišť, které bylo oproti loňsku úplnou novinkou. Jsou tady živí koně, kde si děti můžou zkusit čištění, můžou se zeptat, jak se o ty koně stará. Chceme dětem ukázat, že koníci nejsou jenom ježdění, ale i čištění a každodenní péče. Od koní se účastníci vypravili do památné knížecí aleje, kde na ně čekala další zastávka s jednoduchými úkoly. Poté se příjemnou procházkou vydali směr jízdárna, kterou si mohli samozřejmě všichni prohlédnout. Památkou prováděl odborník na slovo vzatý Pavel Wolter. Výklad byl samozřejmě uspůsoben hlavně dětským návštěvníkům. A jsem velice rád, že se podařilo sehnat poměrně dost spoluprůvodců, no a samozřejmě co je lepšího, než když děti provázejí děti. Jak je vidět ze záběrů, na jízdárně bylo skutečně hodně rušno. Možnosti spojit vycházku s prohlídkou unikátní stavby využilo přes 130 malých i velkých zájemců. Je to úžasný, jsem spokojený. Nejvíce mi líbily princezny. Mně se hodně líbily ty princezny. Jsem tady s maminkou a tatínkem a hodně se mi to líbilo. A jízdárna se mi taky líbila. Mně se líbila celá jízdárna. Pokud se připravuje jakákoliv kulturní akce nebo se připravují tyto mimořádné prohlídky, samozřejmě jsme rádi za každého návštěvníka a pokud bude vzrůstající návštěvnost pořád a pořád, budeme ještě radši. Doplňme ještě, že S Katkou do jízdárny byla pro rodinné centrum poslední takzvaná jednorázová akce letošního školního roku. Jeho pravidelné aktivity však běží do prázdnin i nadále. Ano, běží pravidelné akce hernička, mateřský klub a yoga. Více o nich se lidé dozví na webových stránkách s adresou www.zlatacesta.cz.